Tak, lidé, dobře. Máme nádhernou neděli, slunečnou, jdeme s rodinou na hřiště. Kus rodiny jde ke strejdovi, kus rodiny jde tátovi. Máme italský nebe. Tak, a pojedeme. Máme jedno roztřesený video, jsme na Polňačce a míříme na hřiště. Koukejte ty lesy, tak tady jedeme na hřiště. Tak asi z drona nic nebude. Asi se to tady chystá na zápas. To bude teďko makačka všechny pozbírat, abych je dostala do záběru. Hala! Hala! Té brďo! Co? No! Dívejte ho! Dívejte ho! Já chci taky! Já taky! Jak na to můžeš umět, když to v životě neměl v ruce, frajere? To hlavně z jejich, ale koukni to. Ale je to spačení auto. Tak kdo chce? Já. Už je tady. Už je tady. Už ho mám mimo záběr. Málem. Tak, fotbalisti už se ježdějí. Tamhle ty už do toho čutají. A my musíme jinam. My musíme jinam. No jo. To je život. Dobrý den. Chlapi se tam sešli se známýma, jak si vzpomínají na staré časy. A mně se zalíbily tady ty jehnědy v plném květu. Oni už jsou vlastně odkvetlí. Už jsou vlastně odkvetlí. Koukejte na ně. Koukejte na ně. Ty jsou krásný. Ty jsou krásný. No. Tak teda ale tady. To teda jsou jehnědy jako jehnědy. Dívejte na to. Dívejte na to. A ještě vám chci něco ukázat. Vždycky jsem to viděla na dálku ve vejšce. Vidíte ty jahnědy? Jsou jak medvídkové. No nebo vlastně kočičky. Kočičky. A koukejte. Musím chytit. Chytit se musím a podívejte na to. Jmelí. Jmelí. Takhle dole, že ho můžu takhle krásně zabrat. Takhle krásně to jmelí můžu zabrat. Podívejte se na něj. Takový křovák velikánský jmelího. No. Poslední pohled na medvědy jehnědy. A už musím za to mojí tlupou. No,
se na to podívejte. Kapota leží na kapotě. No. A pánové študujou. Ne, pánové jenom... No jo, dělaj žemněně, já nevědí jak na to. Ten říká to, ten zas tohle a nemůžou se dohodnout. Všichni dohromady udělají prd. Jo. To vyzkoušej po něj vlastně. Tak, lidé, dobří. Klasická venkovská neděle. Jedno hřiště, několik míčů, za chvíli bude zápas. A do toho děti. S autíčkem ze sprejdou. Kde seš? Tady. Ne, nevidím. Tady. Už ho vidím. Už ho vidím. Tady je pilot. A tady je droník. A opatrně. To se droníku. Pojď mi ukázala. Hodnej. Hodnej droník. A tady máme hodnýho pilota. Tak, my tady máme jednoho šoféra. To by bylo dobrý, když byste na chodku. Dobré, čuře. Hele, Jardo, ale nejezdím tam do toho, nebo ti do toho fakticky kopnou. Snažíme se přistát na korbě našeho autíčka. Co to bylo? Kotrmelec. Aha. Už je tam, ale vedle. Ty břučí jak vosa. Já ho neudělám. On si dělá, co chce ty. A já hupadnu. Ukáž. Jsem ho ztratila. Ne, už je moc. Pro maminku ještě jednou. Baterka KO. Ende. Ende, tak to jsem prošvihla, tady málem jsem se vymázla a... Já když tak auto přistanu na dronu. No, tak to nejlepší, to jsem prošvihla, no, lidičky drahý.
Tak jedeme lesama. Lesama. Jardo neví kam nebo co? Já jsem si to myslel. Špatně jsme zahnuli, musíme jít nám. Je to volá. Jo? Jo, tak to bude ženuška. Tak to já budu se pak až... Já si myslím, že to je asi moc brzo kapec. Místní a bloudí. Právě. Hambáč. A víš, že ho nahází, mi sem bahno. Se mu musí vytknout. Mě to nahází bahno na mě. Je tam byl volejbalák, ne? Původně. No, no. To je bývalý hřiště. Košíková, ano. Volejbalový. Tak, a jsme na náhradním hřišti. Tady to je prakticky opuštěný. Je to původně na košíkovou a na volejbal, ale dnešní mládež o to nemá zájem. Tady se hrávalo hodně, ale dneska už ne. No, tak si tady hrajeme my. Máme to sami pro sebe tady. Tatínek tam něco kutí. No, když jsi si postavil hlavu, že jsi brankář, tak si nezahraješ. Pojď do houfu si zahrát, ne? To je hladek v brance. No jedno, fotbalové utkání tady, lepší než to nahoře. A že nevíte lidi, co to je? To jsou letadla. A když dotutaj, musí takhle do hangáru. A mají šišky jako munici a musí se střelit ty druhý letadla. A když dotuta, musí být v hangáru. Jinak havaruje. Veru, netrefil se tě náhodou? Ale tady, kde jsem byla. To je jedno, ne? A tady se nesmí. Tady to nepovím. Tam můžeš přestat tutat jenom. Tu.
Havarovaný letadla, můžou! Pojď! Já teda nevím, ale mně se zdá, že Verča švindluje. Teď zase pro změnu zkusíme košíkovou. Thank you.
Tak jsme si užili nedělní odpoledne, mládež si zasportovala a jedem domů.